Vážení diváci Jihočeské televize, vítejte u sledování další seniorské půlhodinky. Znovu vám přeji dobrý den ze zahrady mistra zahradníka a zahradního publicisty Pavla Chlouby. Pavle, dobrý den. Dobrý den. Dnes si budeme povídat o kompostování a kompostu, protože mám takový pocit, že spousta lidí utrácí zbytečné peníze za takovou přidanou hodnotu do hlíny, aby to všechno lépe rostlo. A kompost je v tomhletom ohledu úplně ideálním řešením. Tak ano, já si myslím, já to vidím podobně jako vy, že někdy kupujeme zbytečné věci, i když zase na druhou stranu někdy ten nákup smysl má, ale v každém případě je to tak, že kdo má zahradu, nebo alespoň zahrádku, tak vždy má k dispozici velké množství organického odpadu. A ten organický odpad vlastně není odpadem, je to zlato, je to majetek, který by neměl jít mimo tu zahradu, ale měl by tam skončit, měl by se zrecyklovat. A z tohoto důvodu právě byly kdysi vymýšleny kompostéry a místa pro kompostování, protože to je ideální cesta, jak toho dosáhnout. Jsou lidi, kterým se to kompostování a kompost jako takový svým způsobem hnusí, ale já jsem to slyšel od vás, já si tu větu půjčím. Kompost není hnůj, to je slogan, který se mi líbí. Ano, kompost není hnůj a vlastně tam, kde naši předci, babičky, dědečkové měli hnojiště, tak to byl taky vlastně zdroj vzniku vynikající hmoty, ale na dnešních zahrádkách v těch satelitních sídlištích a u rodinných domků, tak tam už nefunguje taková produkce hospodářských zvířat, že by to byl hnůj. Opravdu se jedná o z velké části o organický odpad rostlinného původu a to je odpad, který, když se dobře zpracuje, tak nikdy nesmrdí a za poměrně krátkou dobu se promění v nádhernou kyprou a živnou hmotu, kterou můžeme používat jako hnojivo nebo přísadu k rostlinám. A když říkáte za poměrně krátkou dobu, jak dlouho to asi tak trvá? Tak ono velmi záleží na tom, co a jak kompostujeme, ale obvykle u některých druhů už za rok je vidět nějaký pokrok, ale u většiny těch běžných materiálů, které se dávají na kompost, tak to trvá 2 roky. Za 2 roky můžeme znatí zbytku trvalek, zeleniny, zbytku z vaření třeba, když používáme do kompostu slupky z brambor nebo z mrkve, tak to jsou vynikající věci a za 2 roky se z toho vlastně vyvine krásný materiál. No a ještě jedna věc, samozřejmě, že je otázkou, jak si kompost zakládat. Určitě není vhodné někde v rohu zahrady začít dělat jen tak halabala hromadu. Víme, že kompostér se dá koupit, plastový. Vy jste zvolil jiné řešení, a sice domácí výrobu. Ona je to asi také otázka té kapacity, že jo? To si každý musí vyzkoušet sám vlastně, kolik toho potřebuje. Tak je to i otázka kapacity toho kompostu samozřejmě a potom je to i otázka toho fungování kompostéru, protože mně je sympatičtější tento dřevěný, protože více dýchá než ty plastové. Netvrdím, že ty plastové jsou nepoužitelné, ale myslím, že tím, že se dostává více vzduchu do toho kompostéru, tak ten kompostovací proces je rychlejší, lépe to funguje. Je potom otázkou, jak tu hmotu organickou, kterou chci přidávat do hlíny z kompostéru, dostanu. Člověk, který má doma tu plastovou variantu, o které jsme hovořili, tak tam dole má taková ta dvířka, téměř jak u kamínek. Jak to děláte vy tady? Tak my máme ten kompostér udělaný tak, že vlastně jsou ty desky přišroubovány k těm nosným tyčím pomocí vrutu a umíme je odšroubovat a dostat se do toho kompostéru vlastně z různých stran, takže to nevidím jako žádný velký problém. Takže tam prostě jdete z boku? Jdeme z boku, anebo někdy jdeme i z vrchu, když odebírám jenom malé množství té hmoty. Samozřejmě důležitou otázkou je to, co do kompostu patří a co do něj nepatří. Vy tady, Pavle, máte, všimneme si toho na první pohled, ty větve, ale tady bych si tipnul, že to asi spíš pomáhá držet tu hmotu pohromadě, ne? Ano, to máte pravdu. Tady docela fouká, takže kdyby tam nebyly ty větve, tak kompost je i u sousedů, takže ty větve mají takovou zatěžovací funkci. V každém případě to, co do kompostu patří a nepatří, tak tam nejsme úplně jednotní zahradníci, protože lidé, kteří mají takové to přírodnější myšlení a všechno chtějí dělat podle těch přírodních zákonů, tak tvrdí, že kompostér snese úplně všechno. Zase v běžných zahrádkách, kdybychom dávali třeba
jídlo nedojezené nebo nějaké zbytky z domácnosti, tak by to rozhodně nebylo dobré, protože by se tam dostali hlodavci do toho a měli by z toho hody. Také se tam nehodí dávat tukové látky nějaké, protože to se velmi dlouho rozkládá. Velmi kontroverzní otázka se týká ořechového listí, jestli do kompostu patří nebo nepatří. A já stojím i v této věci tak jakoby uprostřed někde, nemám jednoznačně ten názor daný, jestli ano nebo ne. Všechno to je jenom otázka času, co se týká organické hmoty. Kdo by měl velikánskou zahradu a mohl by mít těchto komposterů vedle sebe 6 nebo 7, tak by mohl pokojně dávat i to ořechové listí, protože za těch 6-7 let i to listí se dokáže z toho ořechu rozpadnout a vytvořit velmi hezkou hmotu, ale dlouho to trvá. Takže většina lidí, co má menší zahrádky jako my, tak si nemůžou dovolit mít těch komposterů tak velké množství, takže musí dávat větší pozor na to, co do toho komposteru dají a co nedají. V každém případě i ta organická hmota rostlinného původu by měla být různá. Kdo má na zahradě jenom trávu a seče trávu a nedává do komposteru nic jiného než posečenou trávu, tak z toho vznikne vlhká, nepříjemná hmota, která může i zapáchat. Ale když se to proloží listím, zbytkama zeleninových natí nebo zbytkama trvalek, tak potom ta výsledná hmota stojí za to. No a abychom uvedli každého do obrazu, jaká je vlastně potom funkce té hmoty, když ji přidáváme do hlíny a třeba jaký zvolit poměr a kdy to dělat? Tak dobře vytvořený kompost je plný živin a musíme to mít trošku pod kontrolou. Někdy to chce vyzkoušet, jako málo kdy se dá použít úplně čistý na to, aby se tam vysadily nějaké rostliny. Pokud by šlo o plodovou zeleninu, třeba tykve nebo okurky, tak ty snesou hodně živný materiál a možná by dovedli růst i v tom čistém kompostu. Já to většinou při té výsadbě dávám jeden díl kompostu na dva díly jiné zeminy nebo ornice. No a ještě jedna věc, pro člověka, který je netrpělivý, lze ten proces vzniku kompostu nějakým způsobem urychlit? Tak ano, samozřejmě ano, už tou péči o ten kompost vlastně dosahujeme toho, že to zrání je rychlejší, mělo by to být to přehazování, občas bychom měli kompost trošku zalít, aby ty kompostovací procesy dobře fungovaly. No a také existují látky, které vlastně přidáním do toho kompostu urychlují ten kompostovací proces. A ty jsou dvojí, jsou to průmyslově vyráběné urychlovače kompostu, teda na přírodní bázi vždycky, anebo je druhá možnost použít některé druhy rostlin, které ten kompostovací proces opravdu startují a velmi výrazně ho zrychlují. A to jsou které? Tak k těmto rostlinám třeba patří obyčejná šalvěj, velmi dobře funguje listí z břízy, také třeba kompostovací proces urychlují listy kostivalu. To jsou vynikající rostliny, které si můžeme nazbírat nebo mít na zahradě a když je dáme na kompost, tak si sami velmi významně pomůžeme. A na závěr dnešního povídání s Pavlem Chloubou tady máme jednu ryze praktickou věc. Pokud jste chlap a máte dílnu, tak určitě máte pong, pracovní stůl. Samozřejmě, že taková věc se velice šikne i na zahradě. Ovšem má to poměrně málo lidí. Pavle, vy jste tady takový koutek udělali. Tak já jsem z tohoto pohledu trošku feminista, protože si myslím, že na našich zahradách malinko více pracují ženy než chlapi. Chlapi pracují ve svých dílnách s tím ponkem a myslím si, že ženy by si také zasloužily mít nějaké pracovní místo. Důstojné pracovní místo na zahradě, protože tam, kde je ten ponk nebo ten stůl pracovní, tak tam se dá rovnitko, to znamená, že ta práce je kulturní. A když je práce kulturní, tak baví. A když baví, tak je to pozitivní. Velmi často já to vydávám na zahradách, protože tam chodím a také nakukuji přes ploty a plutky na zahrádky a vidím v jarním období, jak si ženy dovezou ze zahradního centra muškáty třeba a vysazují do truhlíku tak, že vysypou ten substrát do kolečka, klečí tam a velmi nepohodlně tuto práci dělají a těší se, až budou hotové, že zase budou mít rok volna. Takže si myslím, že udělat si malé, stačí opravdu malinké, ale kulturní pracovní místo na to, aby člověk mohl sázet ve stoje a v pohodlí, je pro kulturu práce velmi důležité. No
a jak vidno, tak vlastně stačí jen dost dobře zaimprovizovat. Tadyhle ta vanička, co to vlastně původně bylo, to je nějaký laminát? To je laminát a to si myslím, že asi bylo určené na tuto práci, protože to je z jednoho starého zahradnictví vyřazeného, ale dnes se dají koupit mnohem menší plastové nádoby, které jsou kolikrát i designově hezké, barevné a mají úplně stejné poslání, takže si myslím, že podobné místečko tu práci zrychluje a dělají příjemnější. Náš pořad je pro dnešek pomalu u konce. Vy, diváci Jihočeské televize, můžete psát na mailovou adresu info@jihočeskatelevize.cz své vlastní dotazy a my budeme rádi, když to budete dělat. Jeden z dotazů pro toto období. Bylo krásné počasí, už bylo jaro, už bylo 20 stupňů, všechno začalo pučet a pak přišly zase noční mrazy. Je to problém na té zahradě? Máme počítat s nějakými škodami a jak případně pomoci těm jabluňkám a dalším stromkům, keříkům, rostlinám? Je to velký problém. Já myslím, že jabluňky to zvládnou. Mnohem hůře jsou na tom třeba peckoviny jako broska nebo meruňky, když kvetly. Tak tam ten problém je mnohem větší. Někdy se dělá to, že se v období, kdy mají přijít ty mrazy těsně nad ránem, se ty rostliny postřikují vodou, tím se vlastně ta teplota zvedne o 2-3 stupně a dá se zachránit ta kvetoucí rostlina. Ale je to velký problém i pro okrasné rostliny, jako jsou třeba stále zelené, některé citlivější druhy. Tento problém je živější právě v začátkem jara, než v zimě, protože v zimě ta rostlina spí a nic jí nehrozí. Ale když jsou vysoké teploty přes den a noční mrazy, tak ona už je nabuzená k životu, je narašená a potom ty mrazy jim můžou hodně ublížit. Možná, že už je pozdě pro tento rok, ale pro ty příští roky dobrá rada. Kdo má tyto citlivější rostliny na zahradě, tak úplně nejvíce pomůže zastínění během dne. Protože tím, že ta rostlina je během dne zastíněná, nemá tu tendenci rychle rašit, a tím pádem dobře zvládá i ty noční mrazy. Pavle, já vám moc děkuju za rozhovor i za tuhle závěrečnou radu a mějte se krásně. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. No a vám, divákům Jihočeské televize, děkuji za pozornost a příště se i s Pavlem Chloubou budeme těšit znovu. Na viděnou. Pěkný den. Netopíři. Nevím, jak jste se dneska vyspali a jestli vůbec rádi spíte, ale já ano. Teda ne, že bych rád spal, ze spaní nic nemám, ve spánku jsem vlastně v bezvědomí, ale rád v noci nebo kránu ležím, koukám do stropu a vymýšlím si neužitečné nesmysly. Ne třeba takhle povídání nebo pohádky, to mě něco napadne, musím si toho nem poznamenat, jinak to hned zapomenu. Ale při tom koukání do tmy obyčejně snuji plány o tom, co opravím, co mám vyčistit, co vysadím, co kde zlepším. Pak to tedy neudělám, protože nemám po ruce papír a pero a zapomenu to, ale v těch mých představách mi aspoň na chvíli všechno funguje a všechno je na svém místě a tak dále. Tady si rád v duchu povídám s někým, s kým jsem si povídal nedávno, jenže při tom snění tak hýřím vtipem a argumenty, že se někdy ani nemohu poznat. A pak si rád oživuji, kde jsem kdy byl a kde jsem třeba spal. Protože já například spal jednou v márnici a jindy, to bylo na vojně při cvičení, jsem přespal na hnoji, který jsem ve tmě nepoznal, ale líbilo se mi, jak to hřálo od spoda. A taky jsem spal v Tatrách na Rysech, kousek pod vrcholkem, protože přišla tma a už se nedalo vrátit ani k té chatě. Ráno jsem si rozštípal tyč ke stanu na takové tuštičky a na nich si uvařil čaj pro zahřátí. Ale nejvíc vzpomínám, jak jsem přišel na Slovensku požádat o nocleh do takové chudé chalupy, protože venku lilo jako z konve. V té chalupě řekli, že nás tam přespat nechají, ale jenom na seně na půdě. A to jsem bral. Na seně na půdě se spí přece jako v ráji. Oni nás však nejdříve pozvali ke stolu, dali nám buchty a bílou kávu a sesedli se kolem nás. Dlouho a dlouho jsme si povídali, kdo jsme co zač, kde to máme my a kde oni. A najednou jsme si byli všichni tak milí, že se ti domácí začali stydět za tu půdu a že tam jako půjdou spát oni a my ať zůstaneme dole. Tohle bylo zase trapné nám. A tak jsme odmítli. Jenže oni, když viděli, že jsme takhle slušní a odmítáme, tak na tom začali jo trvat.
Až z toho vzešel kompromis trošku po našem a trošku po jejich. Na půdu jsme šli my, ale oni nám tam na seně ustlali nejenom prostěradla, ale nanosili i polštáře a peřiny. Už na to se nedá zapomenout, jenže to nebylo všechno. Ono to nad námi pořád něco jako vrzalo a škvírkalo, ale když jsem tam posvítil baterkou, viděl jsem, že nad námi visí, my je spočítali, 117 netopírů. Každou chvíli se jeden z nich sebral a vyletěl výkruškem ven a jiní přiletěli a pověsili se na volná místa. Dělali nám velkolepý celonoční program a já se do nich tak zamiloval, že jsem chtěl o netopírech napsat něco stejně velkolepého. Nakonec jsem netopíra vložil aspoň do svých pohádek o makovém mužíčkovi, ale ten krásný sdílný večer v té chalupě a ty peřiny na seně jsem dodnes nevložil nikam. Ono to bylo tak pěkné, že jsem na to dodnes prostě nestačil.